co? Co řeknete taťkovi na video? Tatínku, prosím, já se těším, až pojede spáse a až mi přijede na souše Ameriky. A taťka je v Praze teď. Eli, a co ty řekneš taťkovi? Zamáváš mu? Není na tebe vidět. Já jsem naším nájem. A co papáte vy dva? Eli, co papáš? Co papáš? Já jsem Rybu. A co papá Viktorek? Já papám velikou rybu No velikou rybu, ale neubývá ti z talíře. a tady bambor. Otravenou kaši, že? No budeš tu sedět, Viktorku, tak dlouho roky to nesníš. A Elenka už má hotovo, že? Enka nikam se nepůjde. Eli, a kde jsi dneska byla? Hej, Ven? Na koníkovi? jo, A jezdila jsi? jo, A Viktorek? jo. Enka. Moc. Moc rychle. Viktorek klusal a Elenka taky jezdila. No šlo vám to moc hezky, oběma. A tak zamávejte taťkovi. Sám. A řekni, tati, máme tě rádi. Máma tě rádi, tati. Eli, řekni něco taťkovi. Rádi. Rádi. Tak papa.